Krásný den, vítejte u prvního prázdninového expresu Hradce Králové. Hned na úvod začneme slavnostní reportáží. Hradecké osobnosti se konečně dočkali uznání. Radnice jim totiž díky rozvolněným opatřením mohla předat medaile a výroční ceny, a to i za předchozí období. Takto slavnostně byl večer zahájen a dohánělo se hned několik restů, jako třeba talent Králové hradecké kultury za rok 2019. V prváku jsem vlastně vytvořila pro akademii, která se vlastně uskutečnila na naší škole. Jsem tvořila ročníkový projekt na firmu Karl Lagerfeld, kde jsem vlastně dělala banér a krabičku a vlastně celý firemní branding. Jsem hrozně rád, že jsme mohli odměnit mladé perspektivní umělce, protože dost často jsou to ještě děti a oni si ten svůj úspěch velmi, velmi zaslouží, protože sám ze svého dětství vím, jaká lákadla byla všude okolo mě a já musel cvičit na klavír. Takže toho si skutečně cením. Jsem opravdu rád, že jsme mohli předat ceny držitelům medailí města, což byl rest z 28. října. Cenu primátora města za studentskou tvůrčí práci si odnesl Pavel Skořepa, který se ve své práci věnoval metabolismu a výživě pacientů na jednotce intenzivní péče. Mám z toho radost jednoznačně, ale připadal jsem se, jak jsem uváděl, tak trochu nepatřičně, protože to není ocenění prostě moje, to je skutečně, jsem to převzal za celou řadu mých kolegů, spolupracovníků, kteří nejenom v uniformě, ale hlavně na třetí interní klinice prostě mi pomáhali a pomáhají a doufám, že pomáhat budou. Takže to pro mě znamená jakousi motivaci v další práci. A teď vám ukážeme polygon na letišti v obležení policejních aut. Naštěstí jen v rámci školení takzvaného pitmanévru. Jak konkrétně tento trik vypadá, se podívejte právě teď. Pro manévr má policie už 850 vozidel s rámem. Letos chce mít celkově 4000 policistů, kteří budou umět tento speciální trik. Vidíme, že nám stoupá byť nevýrazně počet řidičů pod vlivem drog a alkoholu za volantem a samozřejmě u těch řidičů, kteří jsou pod vlivem drog, jako těžko předvídat, co nám udělá a ta agresivita tam prostě je a proto má policie České republiky tento nástroj, aby mohla proti těmto řidičům účelně zakročit. Rám slouží k zahrazení cesty, odtlačení překážky a především k samotnému násilnému zastavení vozidla neboli pitmanévru. Ve chvíli, kdy chci někoho vytlačit, násilně zastavit, tak ta prvotní věc říkáme i touch and go, to znamená dotkni se a jeď, přiblížíme se k vozidlu, ten policista, aby se mohl přiblížit a vyrovnat rychlost s tím vozidlem, které pro nás sleduje. Musí krátce zrychlit, tak aby se dostal na jeho úroveň do místa, které potřebujeme pro provedení tohoto pitmanévru, srovná rychlost a potom plynule se dotkne toho vozidla. Ideální rychlost vozidla pro pitmanévr je 30 až 60 km za hodinu. Prioritou je ochrana policistů a občanů před autem, které policií ujíždí. Období před začátkem letních prázdnin znamená pro hradeckou záchranku více výjezdů. Mnohdy jde o nedbalost a neopatrnost. Samotné léto je pak ještě rizikovější. V červnu záchranáři zasahovali u 60 vážných úrazů. Další desítky byly lehké případy, jako třeba zlomeniny ruky. Největší počet těchto úrazů byli cyklisté. Někteří z nich utrpěli opravdu velmi vážná zranění, zejména v oblasti hlavy, a řadu z nich museli naši lékaři napojit na uměloplicní ventilaci. Těsně za těmi cyklisty jsou motorkáři. Zaznamenali jsme celkem 9 vážných nehod motocyklů, z čehož minimálně v jednom případě došlo také bohužel k úmrtí. Vysoko na pomyslném žebříčku jsou také pády z výšky, popáleniny a tonutí. Časté byly úrazy páteře, třeba po pádu z koloběžky, trampolíny nebo skokem do bazénu. Nejvážnější ale byla nehoda na dálnici. Jednalo se o dopravní nehodu osobního automobilu, ve kterém cestovalo 7 cestujících. Z toho 2 osoby byly velice vážně zraněny, 2 bohužel na místě zemřely.
Dvakrát využili letečtí záchranáři podvěz a čtyřikrát podali plnou krev přímo ve vrtulníku. To vše za červen. O prázdninách rizikových situací ještě přibývá. Doporučujeme opravdu, aby lidé používali takové ty pasivní ochranné prostředky, jako jsou helmy na kolo, případně další doplňková výbava, aby hlavně nepřeceňovali své síly a hlídali sebe i svoje děti. Značná část nešťastných úrazů je totiž tonutí v bazénu. Milí diváci, náš Express je u konce. Užívejte léto, dávejte na sebe pozor a za týden se těším. Na viděnou.